Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Já jsem se posunul o 5 let naposledy, co jsme se viděli, to byl rok 2342, nyní máme rok 2347 a započneme druhou expanzivní vlnu lidské hvězdné republiky do tohoto prostoru, kde je ještě docela místo. Já teď potřebuji zásadně udělat nějaké věci a to zvednout kapacitu pro naši flotilu a to můžeme jednak pomocí nějakých techů, ale jednak pomocí Starbase, kde můžeme stavit ty různé budovy, které nám to trošku navyšují. No, ale tuhle kapacitu už máme téměř vyčerpanou, už pouze 3 Starbase můžeme postavit a jejich navýšení, jak se tady píše, způsobuje větší množství populace a vlastněných systémů. Takže to budeme muset navýšit tohle číslo. Taky pomocí technologie uvidíme, jak nám to půjde. Sem, tohle je můj hlavní cíl. Ale planeta. Ale ani tak ne. Ale už je docela z dosahu. Máme zde teďka aktuálně, můžeme tady hnedka zabrat tohle z toho, to je Tomb World. Nevím, jestli tam nechat lidi jako lidi, anebo jestli tam nechat roboty. Pak docela se nabízí tohle, což je pěkné, ale musím vyzkoumat už konečně to odbourání těch, tady dáme základničku, těch ledovců. To je další planeta. A tady máme planetu. Všechno to jsou Alpine. Nic moc. Uvidíme. Tady máme planetu, ale taky 13 Alpine. To by šlo. Sjet. Můžeme upgradeovat. Pojďte se, já to pustím aspoň do normální rychlosti. Já upřímně ani nevím úplně, co jsem dělal teďka, protože to zase asi po týdnu, co jsem se k tomu vrátil. Minus 29 energy credit, to je cajk, to je v pohodě, to přežijeme. Ale. Chtěli bychom... Adnoran, na to jsem chtěl zaútočit a pak jsem si to rozmyslel, říkal jsem si, že ne, protože s náma se, nebo naše vztahy se strašně zlepšily. To jsem si říkal, jako proč zbytečně to hrotit. Chtějí nám dát energy kredity a minerály. Hele, proč ne? Nám se ty vztahy zlepšily, když se podíváme semhlec, tak Adnoran plus 80, to je krásný, jako proč to? Vůbec nás neohrožujou. Mají na nás kasu zbeli, což nevím teda úplně, kde to vzali, ale budíš, ale to si zapouzujeme, shield kapacitátor. Tak, a my teďka, já mám takový neblahý dojem, že budeme potřebovat asi zero point power. Je to tak, ship designer, jak jsou na tom naše battleshipy, plus 209. To je dobrý, ale ne, ještě. Co dělá, přidává kolik? 10% shield points. Ne. To spíš, když bychom narazili na někoho, kdo dělá spíš damage armoru, tak bychom vylepšili, a nemá dobrou damage proti štítům, tak bychom vylepšili takhle naše, upgradeovali vybavení našich lodí, ale já mám takový pocit, že my jsme s energií, to já si pletu s tím, že já si to pletu s krolama. Tady jsme v pohodě, takže to asi teďka na to ještě prdíme. Používám já point defense, kdybych já tak věděl, point defense, ne, flak kanon používáme. No, počkej tady. Na čem, na destroyeru. A možná ještě nějaký korvetě, ne, jo, teda, no, korvetě, tak. Chceme to úplně, je to jedna z možností, co můžeme upgradeovat. To je zase úplně komplet nová zbraň. Jestli to zařazovat do naší výzbroje. Lepší štíty. Tachyonové senzory. Co pak budou dělat naše tachyonové senzory? Tracking 15, sensor range a hyper. Lepší štíty. Hele, dáme si tohle. Novou zbraň prostě za zbraňové systémy dáme lepší. Tak a jasně. Počkej. Co jsem to dělal? Colony ship na Sietu. Já můžu vzít 12. Já mám 12 těch planet. Nebo maximum 2 ještě můžu pojmout. Nemám já colony ship náhodou nějakou?
Construction science, construction, nic nemám, dobrá. To znamená, dáme siet, dáme spaceport, dáme colony ship a dáme... Tam jsou jenom ty, tam nejsou ty neolidi ještě, že jo. Dáme vás, to je jedna věc a... Na... Tady ale mám ke... Jo, to kolonizujeme teďka. To kolonizujeme? OK, tak já jsem, my jsme započali. Dobrá. Tak tady to zatím necháme být, protože já nebudu mít... No, budu mít vlastně. Ne, necháme to, zkonstruujeme to. Ale u Kalon jsou jenom roboti, že jo? Tam nic dobrého nevzejde. Takže Barnard Star. Jasný. Tak, a tohle to... Ten Bajiol přidáme pod Uqualon, do sektoru Uqualonu, budou mít pod správu naši roboti. No, roboti, no, počkej, kdo má vůbec pod správu Uqualonský sektor? Má to nějaký guvernér, nebo to si vládnou roboti sami jako? Uqualon tady, jo, má to ona, dobrý. Je paradoxní, že tam je jedna planeta, a pardon teda, a... Nejvýdělečnější sektor. Jediný co... What the hell? Aha, to je příkazový řádek, dobrý. Jsem zmáčkl omylem. Jediný co nám teďka schází je influence, no. Jste to useklá ta hranice, škoda. Dobrá, jdeme upgradeovat, jdeme stavět. Posuneme to v čase lehce, takže takhle, surface. Jo, doly. Super, jídlo. Dobrý, možná zvedneme. Možná zvedneme tohle. Nevím úplně jak moc to bude nevýhoda pro nás. Mám takový pocit, že to snad nebude nevýhoda. Sirius. Už to nemám upgradenutý. Na Bihamu. Jo, všechno to upgradeujte, máme peněz jako šlupek teďka. Takže to je jedna věc. Tak, na Zimtauru, co se postavilo? Jo, tady se postavilo tohle. Tady byla nějaká chorba, bylo to ve videu? Nebylo to ve videu? Tady jsem zkoumal nějakou... Tady proběhla, tady je... Mor tady proběhl. Oh, shit, my jsme dokončili modifikace druhu lidskýho. Species modification completed. Kdybych já tak viděl, jaký jsem dělal modifikace lidského druhu. Jsou to ty neolidi? Asi jo. Ježmarja, takhle jak je ta hra už rozlezlá, to je masakrozně moc mega. Už moc velký. Člověk jak to hraje ne úplně pravidelně, prostě na to není čas. Tak dostávat se zase zpátky do toho je docela jako těžký, vám povím. Počkej, ale to platí jenom pro ty encourages, které jsou v rámci toho, že jo. Biham je mimochodem tady, no to je to, že já bych nechtěl tady stavět v těch hraničních s Nadfankanem, protože Nadfankan ten padne brzy, nebo bude to jeden z našich cílů, tak já bych tam jako úplně si říkám nechtěl. A tohle můžu upgradeovat tyhle ty. Úplně v klidu, ať mi to Sirius, zázemí, že jo. Ty jsi kde? Co? Do tamhle. Okay. Proč ne? Hele, upgradeujeme to Zimtau. No, tebe můžeme upgradeovat určitě, protože navíc je tady díra červí, takže...
bude potřeba. Krakaum, kde je Krakaum? Zde, no ty bláho, proč tady nemáš postaveno nic? Anchorage, boom. A jasně, to postavíme pak, OK. Dobrá, jedem. Frčíme, tak, teď tady nám tohle jako nic nedělají. Máte co dělat? Ty nemáš, se nudíš, tak to všechno postav, ne? Ty se taky nudíš, tak to všechno... Postav, tak, jasný. Ty se nudíš tady. My máme riziko pirátství 5%, no to je krásný, jsme úplně piráty dostali. Počkej, ty jsi ty, OK. Přemýšlím, kam jít dál. Musíme co nejrychleji k téhle planetě, takže jedeme tu semhlec. Ty se nudíš, OK. Ty se taky nudíš zde. Vědecká loď se nudí, ty se nudíš. Proč se nudíš? Tady nemáš už žádný trosky na zkoumání. Tady máš trosky přece, ne? Ne, to je ona, aha, jo, takhle. OK, nic tady není. Dobrá. Dobrá. Flotily zůstávají zatím zde. Co na planetách? 34 nepokoje, to jde. 55, to je horší. On se to nějak vyvrbí. Atlas, ok, Šulmak, no, to je tady. Na Šulmaku by to taky chtělo nějaké obrané ještě. Na Šulmaku hlavně máme tu planetu, tak by to možná chtělo trading hub a přemýšlím, jestli něco bojového zde nepostavit. Fleet Academy, to ne, tady, když tam bylo něco, jakože máme minus upkeep, nebo jak se to jmenovalo. Naval Logistic, ne, to je ono. Něco takového tady bylo, nevím, to je jedno. Z vojenských... Hele, governing... Andres minus 20. To budeme potřebovat, Black Site. Tady obzvláště. A tady postavíme určitě Anchorage, teda, tak, aby se neřeklo. Jo, počkej, jo, jasný, tady si postavil, OK, postav teda tohle. Tak, what the hell? Asteroid se blíží na Erobus. OK, difficult situation. Our mission of passive observation. Kde? Oh, to je na tu planetu, kterou oblížíme. To je někde. On občas bývá jakože těleso. Existuje quest, že ho můžete sestřelit, ale to je většinou, když to jako letí na vás. A to ze začátku hry to nebývá. Jo, tady! We need to initiate special project in order. Ne, píšte to nějaký Empire novej. Ne, aha, oni to mají pojmenovaný jako Empire. OK, tak dobrý. Pokud narazí na planet, na severní hemisféru planety s dostatečnou silou, vlastně vytvoří událost, která se bude rovnat zániku. Naše mise pasivního pozorovatele by
obyčejně nám zakazovala jakkoliv zasahovat, ale mnoho z našich vědců argumentuje nebo říká, že v tomhle případě bychom měli udělat výjimku. Udělat nic znamená odsoudit rotackou civilizaci na Ira Obas jisté smrti. Tak já myslím si, že bychom jim mohli asi pomoci, ale možná bych to měl takhle zpomalit. Jo, a naše planeta už, teda naše staplá pálí. No, problém je, že my nemáme pálí vedle. Udělali nějakou damage podstatnou. Mám pocit, že asi úplně ne. Máme zde flotilu. No, 3 destroyery, 1 korvetu. Snad bude stačit. Přispěchejte na pomoc. Zde můžeme upgradeovat. Výborně. Co s toho uděláme? Asi engineering. To by bylo docela záhodno. Zase to zrychlíme trošku. Construction project concluded. Na fuj, to je hotový. Tady by to teda chtěl nějakou bojovou obranou, něco takového. Asi... Jo, to nebyl upkeep minus, to byl plus ship hull armor hit points, ok. Dáme gun battery. Ať jsou pořádně opancéřovaný tyhle ty stanice. To se upgradeuje. Krakům... Tady postavíme tohle, zde, a to je taky na hranicích, no, to je docela problém, takže to upgradeuji. Zde, super, upgradeuji, to je jasný. Počkej, můžeme, defenses, ok, upgradeuji defenses, máme peněz jako šlupek, nebo spíš minerálu jako šlupek. Tak a zde Talandra bude chtít taky asi upgradeovat, protože je taky... V rámci tohodle. V rámci těch hranic. Asteroid zničen, výborně, ani flotila se tam nemusela přibližovat, tak to je krásný, naše stanice to zajistila. Že jsme zachránili celou civilizaci tady. Všechno skončilo. Paráda. Aha, paráda. Teď sem. Tak, já, jak jsem na tom s vědcema? Já jsem přesunul vlastně toho jednoho, že jo, to vědce. Kde jsi, kamaráde? S tebou jsem chtěl něco dělat. Ne? Cortés, ty jsi jedničkovej. Já nemám žádný vědce. What? Construction project concluded. Jak mám vylevlovat vědce, když už nemůžeme prozkoumávat? Jedině přes výzkum. Fuck. OK. Kolik můžu mít lídrů ještě? Jednoho navrch, že bych najmul novýho lídra. Experience by bylo nejlepší úplně. Já ho dám místo Fritze Brilla, protože on má teda tohle. Hele, on má New Worlds, paráda. A Vasily Puškov má tuhle tu vlastnost, takže to je plus 5%, to je paráda, to se hodí. Ten máš taky plus 5%, to se taky hodí. OK, takže místo Fritze Brilla, ten už je docela starý Fritz, ne? Kolik mu je? 108, ty kráso. To nevím, jestli je dobrý nápad poslat na nějakou výpravu. Dobrá, leaders, recruit, tohle z toho, recruit, výborně. Kde máme tu vědeckou loď? Zde jsem Fritz Brill. Tady, jasný, ano, nevím o tom, jsem available. Chabráde, musí se snažit, 32%, to je dobrý, to zvládneš. Fritzi, a... Co jsem chtěl dělat s tím Fritzem? Jo, tohle. Dobrá. Složitý proces, že... Teď jsem. Tak.
Hrozné, toto hrozné. Kolik máme? Postav tohle. Tak. Ty jsi teda založený tady, že jo? OK. Co tady je? Minus 5%. Habitability, to tam je teda kolik? 85. To je krásný, tady můžeme nechat lidi možná. Ne? Co to tady bylo? Tady už něco bylo. Tady byla genová klinika nějaká. Tady jsou nějaký budovy. Ty kráso. Co to je? Kde se to tady bere? Hele, ty si bylo dobrý možná asi udělat. Přesunout sem populace z jiných planet. Co? Je to dobrý nápad, nebo to je blbý nápad? Na jiných planetách by se možná mohli tvořit rychlejc, ne? Asi ne. A je s tím moc to. Leda postavit populace. Hele, já postavím populace. Na těch minerálech. Oni mají lepší tvorbu, lepší produkci minerálů. Jasný, jasný, jasný. Hian, kde je vůbec Hian? Tady je, jo, tady je Hian, OK, tak, to víš, že jo, to tady uděláme tohle. Research complete, paráda, co jsme to vyzkoumali, unlocks 5000 energy storage capacity, výborně, a tile blockers, výborně, to bude za chvilku, starbase capacity, a to potřebuju, ale tohle potřebuju taky, civic slots, Ačkej, nebyla tam nějaká terraformace nebo něco? Ne, ekologická... umožňuje nám to terraformovat neobyvatelem planety? Já jsem si říkal, že tam něco je. Tohle, to bude rychlý. Tak, na sondeku můžeme tohle upgradeovat, výborně, upgradeuj to na světu, můžeme tohle upgradeovat, to upgradeu, paráda, na Zim Tower můžeme postavit... Nemůžeme, protože jo, tady se tvrdí, jo, tady můžeme postavit, ok. Se to zamotal, paráda. Na světu, máme jako volného? Koho máme volného na světu? Kdo nic nedělá? Ty nic neděláš, tak něco dělej. Hydroponickou farmu. Obstarávej, tak. Paráda. Jak se nám zobrazí planety, které můžeme terraformovat? Můžeme terraformovat třeba tuhle planetu? Terraform. This planet is not within our borders. Jo, ok, tak si najdeme planetu, která je within our borders. Což je tohle, terraformace. A můžeme to terraformovat? Ooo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 o
5000. Můžeme dvě terraformovat. Bych chtěl tady přepnout, ale mně se tady vyskakuje Steam okýnko, Sengine za les zase. Ach jo. To nestojí za to, tohle, možná, co? Jsem bych dal možná z té roboty asi. Ale u těch z těch velkých. No, to není zrovna velký, taky není zrovna velký. U těch velkých, taky není velký. U těch velkých, jako tahle, 20. Tam to stojí za to. Jedna planeta. 21, ty krásu, ale to už je strašně blízko jejich hranicím. Co když budeme terraformovat planetu, kterou už máme? Kterou už máme. Asi nebude moc dobrý nápad, co? Asi ne. Máme nějakou planetu? Jestli někde nějaká planeta, kterou jako nemůžeme ani... Jo, občas objevíte planetu a ono vám to řekne jako tam prostě, tam. Jako hele, tady se ani nesnáš, tady máš smůlu. Tady jsou planety dvě, 20 arktická a 16 tundra, to je co tohle, 21, musíme zničit tohle. A to jste prej říkali 10 000, co? A tohle musíme zničit, tady mě zajímá, co je tady. A je krásno, bych musel povolat všechny naše flotily ze všech koutů galaxie. Ojojoj, já Bajol ještě nebudu přidávat pod správu, protože... Nebo Bajol už je pod správou. Může mi vysvětlit, proč, vole, jsiš... Teď jsi byl... Co? Zůstaň tam! Sakra. Výzkum prvé. Building speed 50%, Ojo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 j
To jsou nabídky. Gauss Kanon vypadá lákavě. To nám hodně pomůže. Tohle taky vypadá lákavě.
To ne. Tohle taky by nebylo špatný, to taky vypadá lákavě, sakra, Gauss kanon. Tak, kdo komu vyhlásil válku? Free Yazgavas Battle Clans vyhlásili válku i Sravanaru. I Sravanar je na tom blbě, jak my jsme se na ní vrhli, tak se na ní všichni vrhli hnedka. Nad Funkan, boom, Yazgavas. Já jsem přemýšlel, protože my máme, to je novinka mimochodem, jsem přemýšlel, máme blbý vztahy s Compact of Naitor. Mám takový dojem, že jo? Jo, minus 130. Ale zase s Free Yazgavas máme super dobrý vztahy. Takže bychom mohli využít je, zautočit na ně. Otázka je, jak to udělat, ale to už je jiná otázka. Důležitý taky by bylo ovšem... proč mám 11 planet a mám jenom 10 z 12? Zvláštní. Prvé, Traditions. A potřebuji diplomaci. Federaci. Tohle potřebuji. Tohle chci! Tohle musí být moje... 87 měsíců. Šajt! Ne, to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl zrychlit. Zimtaur. Jasný, upgradeuj, co budeme upgradeovat, engineering. Through hard work and experience, director general Pierre Gérard má nový skill, super. Engineering, upgradeuj, co máš za skill? Eye talent, leader level cap plus 1, hezké, co bude. A paráda, nový výzkum, tak, fleet command unit, plus 20, teď máme docela flotilu umezenou, ale prosím pěkně, plus 30 naval capacity, vidíš, nám teďka stoupá docela hezky naval capacity, takže možná úplně, gene modification points plus 1, můžeme ještě modifikovat dál naše lidstvo, naše obyvatele, co regenerativní hal? Dáme reget, hele, mě už to tady vadí tyhle ty, ono to asi není úplně super nejlepší. Ne, to tady vadí. A jsem možná měl udělat daleko dřív, hele, Planeta Recapital, jasně, upgradeuj to, tak, protože to nám odemkne upgrady ke spoustě ostatním budov, to bude super, to bude moc upgradeovat. To mě baví tohle, tak, tohle zavřeme teda. Výborně, jeden artefakt irasianský a 150 society. Znamená to něco pro nás? Irasianské artefakty máme všechny! Co to znamená? It may be possible to pinpoint location of their home system. Irasian home system located! Po intenzivních studiích odhalených nebo získaných irasianských artefaktů vědcům na Zemi se podařilo vydedukovat přesné galaktické koordináty IRAS domovského systému starověké irasiánské civilizace. Měli bychom vypravit expedici do toho systému dříve než nás někdo předběhne. Počkej, to musí být pomalejší. To bude jako kde? Já jsem zvědavej. Co to je? Yazgavas, ty jsou teda odvážný. Ty jsou teda hodně odvážný. By bylo dobrý, kdyby to bylo už na mém území teda. To by se mi líbilo, kdyby to bylo na mém území, ale to asi nebude. High value mining targets, mineral riches. Co to je? To je tohle, že jo? To je tohle, jasně. OK. Irasian House, co tohle z toho? Trakol. Jo, to je další ten velký ty kráso, bychom museli dobít režimov Hirkeli. Bychom museli dobít celý, abychom se s tím nějak pohli. To necháme zatím bejt. Iras. Nekecej, on je to fakt u mě. What? On je to jakoby dolů to vede, jako takhle. Dolů, jako no, ve vesmíru, že jo, dolů moc není, ale vidíš. Ty kráso, Frici, to je objev tvého života, Frici Brille. Byl jsi sice
byl jsi sice i prezidentem nebo ředitelem naší republiky, ale tohle je objev tvého života. Upgradeuj Israva. Nemůžu tady dělat dom? Můžu, dom jsem tady ještě nedělal, ne? Hydroponika. Nedělal, proč jsem tady nedělal dom? Ne, ale jsme v mínusu, to je v pohodě. Mínus, ne mínus. OK, tak naše ty stanice se upgradeovaly, většina teda. Spousta z nich teda. Zajímavý, jak ta hra má jenom 40 FPS teďka. A ono, jak se to rychle, jako rychle pouštím. Jak rychle pouštím tu hru na třetí stupeň, tak to nestíhá. Vypadá tady tady něco zajímavého. Spousta věcí tady je, ale žádná obyvatelná planeta asi. Kde je ten Atlas, sakra? Tady je Atlas. Oh, vládnoucí ethics se posunuli, se změnili nad Fankanu. Following the long-term growing support of for the Red Legion, the United Nations has finally embraced the faction, adopting their core values. Adoptovali frakci, která se jmenuje Rudá legie. To zní velice přívětivě a ne vůbec nebezpečně. Jako výsledek přijmutí této frakce do vlády se staly militarističtími. Jako hodně, ne? Mám takový pocit, že to bylo outwardly. Jako outwardly, to je otevřeně, nebo? Ne, kontakty. Jak to naše vztahy ovlivnilo? Ale my jsme militarističtí taky, takže by nám to mělo zlepšit vztahy, ne? Jsou militaristi, no. Dobrá. Dobrá, naše ty stanice, teda Atlas na Atlasu. Asi gun battery normálně a... Jo, tam se to upgradeuje ještě, Shulmak. Na Shulmaku gun battery taky. Zimtaur, Anchorage. A... Na tom, že se to dostaví, OK. Zde Anchorage, Sirius, Anchorage, Sun, Anchorage. Tady to je, Crew Quarters, Docked Ship Upkeep, minus 25%. Na Zemi si to necháme, ale na Siriusu, jo, tam to není. Kde to bylo? Tady to bylo, co to je? Weapon Range, jo, ok, necháme to tam. Tak, paráda. Dobrá, tady se to zabírá. Já teďka přemýšlím, s kým jít teda do války. Upřímně. Kde to je? To je skvělý, to je tady. Aha, protože to... Jo, protože tady nemám... Eu. Budem tady stavit... Subtrock. Budem tam stavit... To je spíš taková obraná stanice. Oxamon. Tady máme shipyard. Tak proč se nepostavit tady, že jo? Shipyard, jasně, shipyard, stav tam shipyard, prosím tě. A ještě naposled uděláme výzkum, tak. A habitability plus 5%, starbase capacity. Dáme tohle, musíme u všech planet odblokovat ty polička. Tak, to je všechno, to je dnes vše. Rozrůstáme se zase, války asi budou nějaký opět, ale teď to chce trošku, teď já se chci zase rozvinout, trošku navýšit ty stavy. Možná si prvé, nejdřív si možná asi poradíme tady s těmihle domácíma nebezpečíma. Porazíme tedy tohle. Já bych viděl, že asi půjdeme prvé na tohle. Pak půjdeme na tohle, zřejmě, protože to prej jste říkali 10 000 a co je tady? 752? To je málo, sakryš. A pak se vrhneme na tohle, což tady je nějakých 15 000, v podstatě 16 000 skoro. Takže jo, dobrá.
a uvidíme, co se tam skrývá. Hlavně uvidíme v příští epizodě, co je na Irasu zajímavého. No, to jsem fakt zvědavý, co tam bude. To je ale pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Ery Stellaris, z našeho Let's Play z DLC Apokalypse. My se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.